Dámy a pánové, vítám vás na kanále Tomáš Koláč, dneska další golf s klukama, máte to rádi, proto to točíme znovu, ahoj hoši. Crazy! Je to tady! Dneska hrajeme 72 Tiles mapu, myslím si, že se budeme chtít jakoby vzájemně zavraždit mezi sebou. Z jakého důvodu? Dal si kolize? Dal jsem kolize. Nice! Bude to ještě zábavnější. Ne, já jsem dal malou zase! Kamu, ty zase lidi budou psát, že jsem retardovaný. Jestli to dělám jako pro diváky, schválně, a nebo jestli jsem fakt tak špatný, kámo, na pět, úplně zbytečně zase. Taky na pět. Jo, Harady taky na pět. A Honza bude na čtyři, co? Nebo se zastaví? Je to na čtyři. Na čtyři, no dobrý, tak jo. Laker prostě. Tak uvidíme, jak to bude ještě. Jak jako laker? Hele, nevíš, zatím to byla to první jamka jenom, No, to je právě takhle ne podle mě, Rady. Fakt, jo. Aha. Ne. Jo, ty když se blbě odrazíš, tak tě to vrátí takhle. Jo, tak to je dobrý, no. OK, tak to jsem nečekal. tohle jsem nečekal. Takže menší. On se vošklivá jáma. A už stůj, ale. Dobrý. Ty kráso, to bylo dobrý. Úhel odrazu rovná se úhel dopadu a já jsem ho přesně spočítal. Dobrý, na šest, ale neunikáš tak daleko, zatím je to jenom o dva. Uvidíme, co Rady. Jo, jde dolů, zpátky. Trojku dej, kámo, dej trojku tady. Funguje to nejlíp, fakt. Tyvo, já nesnáším tuhle z tu mapu. Co ti je, kámo, co děláš? Rady, můžete... Děláš tohle sto pro diváky, nebo jako, kde je problém přesně? Jo. Teď máme tě nechat vyhrát v tom videu, Tomáši, ne? Jo, takhle. Já myslel, že nebo... Rady říkal, že s náma půjde hrát jenom když ho necháme vyhrát a teď se vystroukuje na druhý jamce, tak já nevím. Jsem dělal skválně, víš? Jo, chtěl jsem takhle. Takhle jsem to chtěl, aby jsme měli náskok. A teď to budeš stahovat, aby to bylo zajímavější. Jo, aby si lidi... Seš jako Mikyř v Survivoru v podstatě, jako. To, ty taktiky nikdo nechápe, kámo. Děláš ty taktiky, co nikdo nechápe, přesně. Ale až to potom uvidíte, hoši. Yes. Jej. Jo, a teď nic. Mhm. Jo, dobrý. Dobrý. Teď jak velkou, ale. Akorát, vole. Naprosto v pohodě. To je jako nepříjemná díra. Radek 5. Co ty? Bacha, já tady to... nevidím hlavně. Já taky ne. Musíš se několikrát otočit a ono... Jo, dobrý. Pak to funguje. Dobrý. Tak zatím žádný velký únik se nekoná teda. Jo. Aha. Ty krásno, to bylo dobrý. Všichni, co píšete do komentářů, že jsem retardovaný a neumím šťouchy, tohle je pro vás. To byla ta mapa, jak jsi si vyzkoušel? Vole. To jsem si vyzkoušel z toho roce někam, doma jí hrál. To lidi psali pod tím Getting Over It golfem, že prostě není možný, že z toho samého místa dám prostě 30krát jinou jako velikost šťouchu a pokaždý se netrefím, že to neumím si to zapamatovat. Honzo. Ne. Mám na tebe pár otázek. Jsi ochotný se o tom bavit dneska? Nechci se o tom bavit, Tomáši, nechci, odmítám. Aha, tak tady už se koná velký únik, kamaráde, ale na druhé straně, vole! Čic! 15-17 a už jedem. Skvělý. Ty se můžeš odrazit i od těch kamenných věcí, nejenom od té klády, to je výborný. Chci jenom říct, že Honza tady rage quitnul, jo, prostě. Kámo, Honza prostě teď chodí po kanceláři a odmítá hrát, kámo. Já jsem nerage quitnul. No tak to si rage quitnul, kámo, vidím tě, jak tady chodíš tam a zpátky, akorát to není vidět na kameře, vole. Se přiznej, že si rage quitnul, jo? To bylo kalkulovaný. To chtěl, takhle to bylo vypočítaný, přesně. Takhle taky. Tohle bylo taky vypočítaný, chápu. Velice kalkulovaný prostě přístup, víš co? Ty to jenom nevidíš, Tomáš, ty nemáš to vizi prostě. Mm-hmm. Ne, nejde není to hole-in-one. Hole-in-one úplně. Jo, tak skvělý. Nádherně jsem se trefil, to je přesně to, co jsem chtěl, tohleto. Chtěl jsem to na dobrý. Tři. Honzo bude dobrý. Na dva, co? Já jsem na dva, Tomáši, já jsem na dva. Hele, náskok tam pořád je, 21-23, za mě pořád dobrý, jako. Tady to nebudeš mít zadarmo, Tomáši, tohle z toho, jako, nejsem tak daleko. Vracíš se do hry, jo? Vracím se do hry. Jo, chápu. Bacha, je tady kolize, jo? Já jenom připomínám, aby se tady nestaly nějaký věci. A? Takra. Ne! Ty kráso! Tak ten malý šťouk jste neviděli. Kámo, já jsem to dal
Já jsem to odpálil ve stejné chvíli jako ty a už jsem myslel, že mě vyhodíš z té jámy, když jsem škoda, tam... Škoda, mě to mrzí, že jsem tě nevyhodil z toho místa, jako... Ne! Ne, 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 to jsem... Ty kráso, ne! Okay. Kdybych dal větší možná, ty kráso, bo málo, myslím, že když dám větší šťouch a líp načasuju tu dřevěnou kládu... Se musíš hlavně správně trefit, no. Ty. Ty píču. Yes. To je nepříjemný. A teď mě... Tohle jste... Kámo, kdyby ta kláda byla o půl vteřiny níž... Já jsem to dal jakoby na jednu, že rovnou jsem šel do té jamky, ale... Nakolik tam seš? Nakolik tam seš? Tři. Ne. Nebo čtyři? Ne. Na čtyři. Fakt jako dobrý na, čtyři? Na čtyři? Na tři. Na tři, kámo. Na tři. Hmm, tak stahuješ. Blížím se. Jdeme do půlky, kámo, tak bacha na to, jako tady. Tak tady to je všechno o úhlu odrazu, že jo, to je jasný. Mm-hmm. A úhel dopadu tam nemá roli žádnou, nebo? Easy. Ne. Co děláš, Honzo? Ne. Mám vizi. Ne! Teď jsi to mohl dát na dva strouky, vole. Stral na dva strouky? Na tři jsem to dal strouky. Co máš za vizi, prosím tě, můžu se tě zeptat? Můžeme se podívat? No jako, jak to tam střelit rovnou, jo, prostě jo, na jednu, ale... Mhm. Yeah. Proto máš na čtyři. Nevadí, já to dám na čtyři, mě to jako, mě to netrápí. Mohlo to vejít na pět ještě, kdybys dal hodně malé. Ne, to nemohlo. Na to si dávej jako bacha. No ale tak já odskakuju znova, to jako není dobrá taktika. Ale o tři bodíky, Tomáš. Nebo to hodláš nadělá. Jako stáhnout až na konci prostě. To je, já to dělám dramatický pro start. Mm-hmm. Jo, Tomáš, tak to jsme vypočítali rady fakt krásně. Jo, všichni jsme to vypočítali fakt dobře. Moc. Ho, tady je Pythagoras 1, Pythagoras 2, Pythagoras 3. Úhel nad odvěsnou se rovná součtu úhlů nad oběma... Ty... Jak se to jmenuje? No Tomáše jsem nedotáhl, ale rady mu se vzdaluju. Úhel přepona, délka nad odvěsnami... Přípona, úhel přepony rovná se 90 úhel přípony. Minus 2 stupně, ale jako rady se přibližuje, Honzo, nějak. Co? Tak krása, tak ty mi neříkej, že jsi to nehrál už Tomáše tady tu mapu. To byl Radyho šťouch. To byl šťouch, no. Kamo... To jsi nechtěl reálně. To jsem chtěl, to kamo, tak to se reálně nechtěl udělat. Jak jsi to rady udělal? Můžeš mi to vysvětlit? Kamo, to se reálně nechtěl udělat. Kamo, já jsem slyšel, jak se to probugovalo ten míček a najednou se tam objevil, vole. Se odrazíš, prostě dáš plnou, odrazíš se. No plnou asi ne, vole. No jo. Plnou kam, vole? No jako na tři to máš, na kolik to máš ty, jenom se chci zeptat. Na čtyři to bude, podle mě. Do prčic. No až prostě vyčkává, sleduje naše pleje. Jak vyčkávám, sleduju pleje, to děláš, kámo, ne. To seš ty, kámo, to jsou tvoje hrací ne, taktiky. Ne. Že čekáš ne? Celou dobu, šetří si fríkem. Jo. Tak tohle jako, rady, má smysl se tě ptát, jakoby, co bylo cílem, nebo je to jedno? Tady byly jako velký cíle dosaženy. Měl jsi velký očekávání, bohužel, jako zklamání. Ne. Tak tohle nikdo neviděl, Tomáš je střih, střihaček, střih, dej to pryč, jo? Čau, Tome. Dobrý, jsem v klidu. Klidňánku, na tři, Tomáši, kolik máš ty, prosím tě? Bude to na šest nebo to bude na pět, jako? Na pět to bude, je to dobrý, dobrý. Je to dobrý, ale teď jsme kolik, o jeden od sebe? Jo, aha, zatím se podíváme na Radyho. Je, no, možná o jeden budem. Come on. Co děláš, prdělá? Kámo, seriózně, jako vysvětli toto. Ne! Kámo, komentuj, říkej něco, nebo seš tak moc jako... Já jsem tak moc v šoku, kámo. Tak moc v šoku, že ani už to ani ne jedna. No, devět, to je dobrý. Rady to zase dramatizuje jako na začátku prostě. Už jsem moc ti přiblížil, Honzo, jo? Tak to chtěl trošku zdramatizovat zpátky vlastně. Aby se jako neřeklo. Skoro. Jo, aha. No, to je přesně já ochrana. Já jsem tam nevšiml tady ty věci, to mi trošku to je přesně komplikovalo proti, bytí. Ochrana proti tomu, abys to čítnul, ale dobrý jako, na tři asi furt v pohodě. Na kolik, že to máš, Honzo, můžu se zeptat? Držu o Tomáši, prostě nemluv. Nechci si s tebou povídat. Kámo, vy si ze mě děláte srandu, že jsem u golfu solty, ale nechci podívej si s tebou kámo. Povídat! Podívej se na nechci. To, kámo. Rady, ty seš pořád na... No, ale teď jak ale to bylo vypočítané? To byla ultrastřela. To chtěl udělat od začátku, podle mě, jenom se to snažil jako natajmovat dobře. Šest taky dobrý, hele. Kamo, i pokud nemůžeš dělat trickshoty v golfu, tak o čem to je? Hele, prostě. Jako prostě to, nestyděl bych se za to, za mě je to dobrý, jako.
Myslíš, že když tady dáš prostě plnej, že to jako nabombíš nahoru? Nebo vrátíš se zpátky. Vrátíš se zpátky, ale dobrý, že se vrátíš takhle aspoň. Je takhle. No, more! Jejda, doufám, že se nedal zbytečnej šťou. Kámo, naštěstí mi ho to zrušilo, ale už jsem chtěl odpálit. Co, what the fuck? Proč jdeš do fikusu, more? A odrazil ses ode mě, že jo? Proč jdeš do fikusu, more? Liráta, vole. Jsi mě odrazil, Tomáši. Za mi okulkas, vole. No a přeskočit ještě, a škoda, na čtyři. Na čtyři, dobrý. To na kolik jsi tam byl? Na tři jsi tam byl? Na tři jsi tam byl? Já jsem dal na tři. No, ak to je dobrý. Pořád s mým náskokem je to v pohodě. Jo. Mm. Jo. Jo. Ty kráso, tak ale krásný to byl tři. Takovej záměr. Krásný tři. Ty jsi dělá hole in one? No ne, kámo, ale já jsem tak skoro trefil, mě tak že fakt mrzí ten... Jenom se blbě odrazil. No. Kámo, proč jdeš do zamiho kulkasu? Kouká taky na přírodu, vole. Kulkas. Kouká, co tady v rezortu, vole. Na asi. Yeah. Ale to je zrovna blbej odraz, vej, tohleto. Ne, to je nepříjemný odraz. Je. To je ještě horší. Tohle je ještě horší, no. Teď už musíš jít okolo. No, mohl jsi jít doprava rovnou, že? To je ještě horší. Tohle je ještě horší, kámo. Pořád to zvládáš psychicky, furt jsi v pohodě? Jsem v pohodě. Jo. Hodně asertivní nebo nasertivní nálada? Co z toho zrovna jako? Spíš nasertivní. Spíš nasertivní, chápu. No tak jako mohlo to být o něco tak lepší. To ne. Nebudu lhát. Jako tohle jsou v pohodě tři za mě, jo? Hratelný. Tohle jako hratelná jamka, podle mě. Oh. No, měl jsem vizi. Měl jsem... To byla jako... Čum ty to přeletí. Grandiozní vize. Tam. Ale tak už ještě jsi to zachránil. Jako tím, že jsi šel tady k té pravý části, tak to bylo jako docela v pohodě. Jo, mrzí mě to, ale... Hele, třeba se vystrouku teď, jako víš co. Třeba začnu škubat a bude to já jako to zlý. Já to trochu doufám. Jako doma prostě. Hezky to máš, hezky. Kámo, tak to už je tak zlý, že začínám dělat jenom skřeky prostě. Ztrácím slova. Ne. Já jsem měl taky vizi. Ne, tak tohle je hodně blbý, ale. Hezká, tak to nevím, jak jsem udělal. Ale dobrý, jsem tam na par. Hole 17, všechno v pořádku. Pěkně. Až do bungalovu skočím, vole. Na dva! Tak to bylo fakt jako random, Honzo, to se ani nechtěl, ty vole. Kámo, to jsem bylo, že nechtěl? Jasně, že jsem to chtěl. Už si nepamatuju, jak velký mám náskok. Jo, dobrý. Jsem myslel, ty vole, že jdu do květinářství. Bohužel máš ještě nějaký. Ale jakoby teď jsem ho maličko zmenšil. Ale není to ještě poslední. Ale 65, 68, no nevím. Chceš odvetnou mapu? To byla rychlovka poměrně jako. OK, odvetná mapa, kámo. Novis Intermediate, pirátské Paradise, vole, co je Paradise? Ráj? No ano. To přišlo česky. Ne, jako, Paradise. Co je jako Paradiso? Hezký, co je hezký překlad český, jako Paradise? No ráj? No tak to je trapný, kámo. To se mi nelíbí, to je moc krátký slovo, já bych si představil něco dalšího. Paradise je hrozně dlouhý slovo a ráj je moc krátký. To je krajec skoro. Prostě z Novohradských hor, vole. Pár, dva. Já ti dám náskok. Dáš mi náskok zase? Pro jistotu? Jo, je to tvoje mapa. A musíte mě nechat vyhrát v mém videu, já to chápu, no. Ne, rozhodně ne. Já to chápu, myslím, já to chápu. Ty to slíbili. To vypadá jako ňamka teda. Tak tohle vypadá, okay. Tohle vypadá velmi chutně. No more! More, ne! Yeah, ne! Yeah! Rady! Yeah, co ti je? Sorry, já jsem tě neviděl. Já jsem zapomněl, že jsem tady nechal ten kontakt, vole. Já jsem tě neviděl. What the fuck, mě to vrátilo zpátky! Kámo, já jsem tě neviděl prostě. Kam? Chápeš, že mě to vrátilo na začátek? No já jsem dal na tři, když tak hoši, jo? Mě to vrátilo... To zajímalo. Mě to vrátilo tři. Kvůli němu zpátky, vole! Jako jedna, dva, tři... Tak to je fakt výborný, no. Sorry Tomáš, to nebylo fakt, to nebylo More, správně. Vole, pět, vole! A to jsem to ještě šel stranou, ne tím, kudy jsem měl jít.
Dojedu tam, nebo se to zastaví? Dobrý, dojedu tam. Jsem se trochu bál. Ty, ale když dám plnou, tak mě to vyhodí, ne? No, nevyhodí. Dobrý. Tohle je hratelný. Tohle je asi hratelný na 3, co? Budou? Jo, dobrý. V pohodě. Krása. Lehčí, než jsem čekal. Lehčí, než jsem čekal. Prčic. Tady ta prostřední cesta byla maličko bejtík. Většiny jsem myslel. No já nechápu, proč jste šli tím prostředkem. Mně to reálně přijde těžší, než jí po kraji teda. No teď je to vyhodí pryč, more, co děláte? No, snažíme se asi jít na terč, ne, vole. Tak dej menší, ne. Co bychom asi dělali, Tomáši? Morečku, tak malou dej, ne. Neumíš to spočítat. 6, kámo, ježišmarja. Kámo, kolik jsi dal na minulý mapě? Kolik jsi dal na minulý mapě, more, co? Teď jsem byl první. Nebyl jsi na minulý mapě první. Teď jsem vyhrál. Na minulý mapě jsi dal 5, vole, a já 3. Na minulý jamce. Jo, takhle. Kámo, tak mapa není jamka, ne? Tak se nauč česky, ježišmarja. Rady už je na 8, kámo, já nevím, jestli to dělá zase dramaticky, nebo jestli se fakt nemůže trefit. Já se to chci dělat dělat vždycky. Kámo, jo, hele, vždycky, když ti to nepůjde ta jamka, tak řekni, že to děláš pro diváky, to je v podstatě moje taktika, jako. Ne, já jsem chtěl dělat číslo 69. Jo. Kámo, Danielo, smrdí to tady, vole, jak prdy a nohy. Proč jsi zdal IQOS, ty vole? Vždyť to je v pořádku, tohle se kancelář je IQOS friendly. To je. Pojď, hole in one? Ne! Kamo, jo! Díky rady! Nejí záč. Děkuju! Ty se na něj šťouchnul. Jo, kamo, on mě šťouchnul. Proč? A mě to odrazilo do zdi a zpátky. All in one. Z lásky, easy, kamo. Jo, tak rady to dělá dramatický, to je prostě celý v tomhle tom, že jo? Mhm. No, úhel odrazu rovná se, jo, že jo? Úhel odrazu dopadu vlastně, spočítáš. Optický jevy nějaký. Bacha, to máš. Jo! Dobrý. No, tohle bude blbý. Ty kráso, cože? Ty vole, pojď, pomalu. Pojď! Let's go, vole. 3, 2 podpar. Dá to na jeden. Ne! Ah, to na to 6, mrzí, no, nedaří se mrzí, každý den, kámo. Není posvícení. Já jenom doufám, že až se lidi podívají na tvý video, kde určitě prohraju, že jim tam řekneš, ať jdou na tenhle kanál a podívej se, jak se pořádně hraje golf, vole. Ne, to nemám v plánu. Nemáš, já to tam řeknu, kámo. A domluvím se s Radim, zaplatím mu kebab, aby to nevystřihl ven, kámo. Rady, zaplatím ti 2 kebaby. A Rady, já nechci kebab, chci peníze. Ani pro jednoho to neudělá. No, 14, 20, 30 hoši, já nevím, jako. Moc vám to nejde, tato pirátská mapa, nejste úplně jako nelíbí piráti dobrý. Nelíbí se mi to, nesouhlasím s tím. Ty vole. Okay. No, tohle je docela dobrý setup. Za předpokladu, že netrefím Rady. Nebo Rady trefí mě. Prčic, tam je na konci bumpík. Dobrý, to jsem se na 4, krása. Je tam bumpíček malej, no. Je, to je blbý, když vyskočíš přes tu jamku. To nemám rád. No, já jsem přes ten bump vyskočil ven, no. To se mi děje často, že se odrazím o tu jamku a vy pak říkáte, ne, Tomáš, když tam vůbec nebyl, kámo, ty jsi byl 10 metrů daleko. A když jsi byl úplně daleko, Tomáš. Ty jsi byl úplně daleko. Jo, to známe. No, úhel odrazu dopadu, krásný, vole. No, tak to je nádhera, ale. To je úplně ideální, nemusel jsem nic udělat a jsem posunutý, vole. Krása. Ideál. Je, to jsem nespočítal, vole. Tak to jsem nespočítal vůbec. No. Projedu to. Tak co to tam je? Tam je, že jako můžeš proskočit na začátku jo, nějak, že můžeš nebo? Rovnou se odrazit. Můžeš jo. Prostě celý jít rovnou do jamky, když to dáš jako frajersky, víš. Takhle. No, blížíme se tak k sobě, já, hele, já se. Nefrajeřím, já jedu prostě na jistotu tady, jako s váma to stačí bohatě. Počkej, to máme trefit tady tu zapadlou. Jo, ono nás to schodí, jo, takhle. Mhm. Chápu. Ty jsi taková dilina. To je ono, kámo. Už jsi měl odpal? Nebo ne? Ne, ale byl jsem krásně vystředěnej a pak do mě nějaký loupák naboural. Oh, ne! Maria, tak si to užijte. Hraješ? Já počkám. Ne, kámo, ne. Já mám času dost. Já taky. Kámo, můžeme tady čekat do konce oba dva. Tak tady budeme až do konce. Já nevystřelím. Můžeme tady být oba dva.
Kámo, co jsi to udělal? Co jsi to udělal? Protože vím, že mi to vyjde. Ah, ne! Dobrý, já jsem chtěl zpět na druhou stranu od tebe. A teď jsem krásně vystředěný. No tak, kámo, tak já jsem to viděl, ale... Hodně zlý. Ne, ne! Ty kráso, tak to bylo. Jo! Jo, aha! Mhm. Tak super, tak že mě to nevyhodilo z té jamky. 10, vole, dobrý. Dal na 10? No a to jsem měl 2 strouky do tebe ještě, takže teď mě můžeš hezky dohnat, když se trefíš. Jo, samozřejmě za předpokladu, že se trefíš, jo. To je ten základ, jakoby, který je tam potřeba. Duši, co se vám ale stalo? No! Tak to je dobré! Ty krát, dobrý. Oh shit! Kámo, teď kdyby spadl až dolů, tak to podle mě rage květne. No ale já to stejně asi ne. Ty to nestíhl! Já to nestíhl časově! Dobrý, krásný, tak už o 9, nádhera. Mhm, mhm. Super se odrazit o ten pařez, vole. No nic, no tak na 2. Musím to trošku dohnat. Tak 3. Jo, tak to moc, tak to nic. Šťastkár. Šťastkár. Štvorlístkár, vole, to jo. No, počkej. To by mohly být 2. Teoreticky. Rady! Děkuju, Rady. Ne. Jo, dobrý. Tak je to on z toho moje vina, kam. Ty, no, protože jsi tam zrovna přijel, more. Děkuju, Rady. Hrovna si tam přijal návštěvu, když jsem odpálil, kámo. Ale jak je to kámo, pleteš se mi pod nohy, vymlouváš na všechno. Kámo, pleteš se mi do cesty. Já se nemusím vymlouvat, vole, já jsem první. Já nepotřebuji žádný výmluvy. No nevím, zní to trošku jako tady to... Trošku jako pan výmluvkář, vole. Že jo, že to zní trošku jako výmluva. Jako za mě vůbec teda. Já jsem se svým místem spokojený. Mohl by se zastavit ten míček? Že už bych jakoby docela potřeboval jít někam jinam. Dobrý. A sakra. Vítej v týmu, vole. Kámo, to bylo jak zbytečný. No. Vítej v týmu, Tomáši. Vole, tak jo. Dobrý, no. Nakolik tam jste? Na 3? Na 3, no. V pohodě. 6 náskok. Že to bude najedno? Ty kráso, no ono by to šlo, kámo. Ne, jo, takhle, ono to je hodně zlý. Tak teď, kámo, zbytečný staruky, ale už jsem se tomu komitnul, takže už tam jdu prostě. Ty vole, pěkně, Honzo. Dobrý. To bylo fakt, ty vole, pěkný štěl. Na 3? Na 3, no. No, tak já jsem dal zbytečný šťouchy tady, no. Tu už se nedá nic dělat, teď už s tím no, musím pracovat. No a to ještě pár dáš zbytečných tady tou cestou. Ty vole, pěkně. No, na 6, to je 6, dobrý, no. To je dobrý. 6, dávám ti šanci, tyjo. Boogeyman, Boogie Wonderland tohleto, tyjo, 3 od nás, no, kamže jdem, sem, jo. Tak to je krásná jamka, mhm. Dík. Přísám, dík. Že jestli mě někdo z vás teď vyšťouchne, tak jakoby se neznám, fakt. Jo, to je skem? Já myslel, že tudy to bude kratší. Bude no, teď je. No jako technicky vzato úplně ne. Bacha, Rady, vole. Sklidni hormon tady, jo? Ne. Ty kráso, no tak... Tam jsem měl bejt. Co se mi teď právě stalo? Jsem myslel, že jde ven, tyjo. 7. Tak pojď, dáš to na 6? Schválně. No, ty tak ale! Tak ty kráso. To bych nechtěl. Spíš ne, no. Ty, a teď ještě z blbýho místa docela. Dost. Proč tam je nahoře to magnetický pole, nebo co to je za ten divný efekt? Aby ti to přitáhlo, aby se jako nevypadl. Když už tam seš. Dobrý! Ty kráso, tak tebe už jsem viděl venku, jako. No, tak já jsem hodně se viděl tam, jako. Ty už ses viděl ve mně, protože manifestoval jsi to do té jamky a věděl, že tam budeš. Já jsem to přemanifestoval takovým způsobem, že... Teď doufám, že jdu správnou cestou, já jsem se nepodíval, kam to vede dál. Tak asi snad jo. Počkej, kde je ta jamka? Na jakou loď, ty vole, o čem to mluvíš? Na tu loď, co je před náma, vole.
Jo, tak to není cesta, to jsem se mohl možná podívat ve Freakemu, no to jsem retardovaný, tak teď už zbytečný šťouch, no. Počkej, máš jí, vole? Jo, takhle na tamtu ho. No na tu obrovskou vlajku, co tam je, no. Říká to jako celá ta lotě prostě. Jo. Dej rovně tady. Aha, okej. Okay. Taky jsem byl úplně confused, kam, úplně jsem nevěděl, co se děje. Tomáši, co? Yeah. Já jsem Tomčo. Yeah, Tomáši! What the fuck? Yeah. Kamu, co to bylo za texturu? Vždyť jsi narazil do boku, když jsem to viděl. Kámo, tak jaká textura, tak nevím, jak to vypadalo, nevím, jak to vypadalo u tebe. No já jsem viděl, že jsi narazil prostě jako do toho kůlu. Ty vole, 11. Ježišmarja, tak to mě líto. Jo, kámo, ale je to o jeden. Ajajaj. Je tam šance pořád, já jsem se bál, že to bude... A já jsem se, kámo, já jsem se vystroukoval a ty stejně prostě to nedáváš. Tak vystroukoval, jak já jsem na 11, že jo, tak jako... No ale já jsem dal 14 jedno kolo. Kámo, počkej. No, počkej, to máš dělat. Kámo, stalo se teď to, co si myslím, že se stalo. To se právě myslím, že jste... To je bastard, kámo, to je lucky bastard. Kámo, a to je had, kámo. To jsou ty Honzovy hadovský taktiky, vole. To je furt, Tomáši, ty čekáš. Čum, a on udělá to samý. Ale jak na potvoru se netrefí, tak aspoň karma tě vytrestá, vole, že to máš na 3, vole. Aspoň jsme srovnali skóre, vole. To je prostě klasika, kdy on, vole, čeká prostě a bude to sledovat. Já jsem nečekal, to bylo jasný. Kámo, mně se prostě stane úplně náhodou něco takového. A on za, dobrý, udělám taky. Ještě že tak, ty vole, ještě že to bylo na 3 a ne na 2. Kámo, to bych tam přišel a propleskal bych tě tam vedle normálně. Mhm. Kámo, teď mě to vrátí na začátek, protože jsem se nezastavil, že jo? Mhm, jo, tak vrátilo mě to tam, kde jsem byl, skvělý. Tak děkuju. Na 3 není tak hrozný, na 3 není tak hrozný. Yeah. Kámo, tak to jděte do prdele, fakt. To fakt jděte do prdele. Konečně férová hra, prostě. To fakt jděte někam, kámo, tohleto. Vole, já jsem srovnám, vole, a jelikož jsem se ještě nezastavil, někdo do mě narazí, vole. Ty kráso. To bývá občas. No tak tohle podle mě není na hole in one teda, si myslím. To asi nepůjde. Kudy ještě? To ještě dva. Dobrý, no. Tak to zvládnu, to bude v pohodě. To bude na 6. S odrazičem. To bylo úplně jasný, ty vole. Kamu, to není real. Tohle mi je opravdu líto, ale. Se odrazí. Ne, vole, teď už ne. Teď už se to nemůže stát, ten odraz, vole. Teď už je to nereálný. Nekolik tam seš? Tohle je opravdu nepříjemná situace. Na 5, ty vole, na 5. Poslední jáma. Prčit. Jsem to pokazil, no. To na 3. 2. Spravedlnost! Dej to tam. Spravedlnost! Co stalo, Tomáši? Pocit, že mu to ulítlo, kámo. Myslíš, že mu to ulítlo? Asi jo. Dobrý, tak čau, vole, 1-1. Pokud se vám to líbilo, můžeme natočit další golf. Kluci, děkuji vám za hru. Není zač, vůbec se to neotočilo úplně zbytečně. Jsem nadšenej. Dejte odběr, jestli jste taky nadšený. Ahoj.